Už se vám to někdy stalo? Zapnuli jste televizi a váš oblíbený pořad už dávno běžel nebo dokonce končil? Pro takové situace má UPC skvělé řešení. Zpětné zhlédnutí. Zpětné zhlédnutí vám umožní sledovat program, který jste zmeškali. Od začátku si můžete pustit dokonce i vysílání, které ještě neskončilo. Se zpětným zhlédnutím můžete nyní sledovat téměř vše, co vysílají vaše stanice. Stiskněte tlačítko Guide na dálkovém ovladači. Všechny pořady označené ikonou pro zpětné zhlédnutí si můžete přehrát ze záznamu. Nehraje přitom roli, zda vysílání ještě běží nebo už skončilo. V televizním průvodci můžete přeskakovat po dnech stisknutím tlačítka pro posun dozadu. Zpětné zhlédnutí přitom funguje až 7 dní zpětně. Chcete-li si pustit od začátku třeba pořad, na který se právě díváte, zvolte přehrát od začátku a stiskněte tlačítko OK. Při prvním spuštění funkce zpětné zhlédnutí budete požádáni o souhlas s nahráváním pořadů. Jakmile nám ho dáte, bude vám služba zapnuta, abyste se mohli nerušeně bavit. Spoustu krásných diváckých zážitků vám přeje vaše UPC.